Dobrý den, jmenuji se Jiří Němeček a v dnešním videu se tak trochu netypicky podíváme na extrémní zatížení krabice KFZ z produktového portfolia Kopos Kolín. Pro testování jsme si vybrali vzorek fasádní vaty, který jsme pomocí přípravku připevnili na zeď. Do této vaty klasickým způsobem instalujeme krabici KFZ. To znamená, zašroubovává se tam její nosič, do nosiče se vsouvá krabice, která se následně připevní pomocí šroubů. Na tuto krabici jsme potom vybrali přístroj, klasickou zásuvku, kterou jsme opatřili drátem, připevněným drátem za tuto zásuvku, a budeme se snažit tuto zásuvku vlastně vytrhnout. Půjdeme až do extrémní síly do té doby, dokud nám zásuvka opravdu nevypadne ven, nebo nevypadne krabice z vaty, nebo uvidíme, co se bude dít. Zkonstruovali jsme takové zkušební zařízení, kde na jedné straně je připevněný vzorek a na druhé straně pomocí lana a kladky je vlastně kladené závaží, které neustále jsme přidávali, aby jsme zjistili, do jaké síly až můžeme jít. Samozřejmě v celém tom řetězci je také měřák, který nám ukazuje sílu v newtonech, a tento měřák byl jištěn, aby nespadl při vytržení na zem a nerozbil se. Základní závaží mělo něco kolem 6-10 kg, si tak pamatuju matně, a pak jsme přidávali, nebo kolegové přidávali závaží po 2 kg. Vidíme, že teď už se pohybujeme někde na hranici 24 kg. A krabice, včetně zásuvky, v montážní sestavě v minerální vatě drží. Tak celé to zařízení bylo udělané v jedné zkušební místnosti ve firmě Kopos. Vidíte, že vzorek vaty byl připevněn pomocí krátkých prken, které byly přikotveny ke stěně. Tak teď už vidíme zatížení někde kolem 26-27 kg. Pak se nám stávalo, že ten provaz, který vlastně spojuje závaží a tu krabici, se lehce natáčel, proto bylo potřeba jej trošku pootočit, aby bylo pořád vidět na tu stupnici, která narůstala na tom měřáku. Tak zde vidíme už zatížení 30 kg. Už to odpovídá tomu, že v podstatě v reálném světě nejsme schopni dosáhnout takové síly, když zandáváme a vyndáváme zásuvkovou vidlici ze zásuvky. Tam je to zatížení mnohonásobně menší. Jo? Ale my jsme šli do toho extrému, aby jsme věděli, jak se to bude chovat, při jaké síle vlastně dojde k vytržení samotné instalační krabice z vaty. Tak tady už vidíme, že ten měřák se nám lehce pootáčí, proto tam byl nutný zásah. Nemyslete si, že jsem to tam přidržoval, spíš jsem jenom natáčel ten provaz tak, aby ten měřák stále byl namířen na jednu z kamer, kterou jsme měli v našem improvizovaném testovacím zařízení umístěnou. Tak my už tady postupně atakujeme hranici 40 kg, respektive pokud se budeme bavit v newtonech, tak je to těch 400 newtonů, což už je opravdu velmi, velmi velká, vysoká hodnota, která v realitě už opravdu se nemůže nikdy ani stát. Tak už se v podstatě blížíme k hranici 500 newtonů, to znamená plus minus 50 kg. I tady pořád ta krabice drží, včetně zásuvky, včetně celé instalace. Takže dá se říci, že to je opravdu
extrém už. Teď už jsme na hranici někde 55 kg. Řečeno v newtonech 50, teď uvidím dokonce 570 newtonů. Takže to už je opravdu hranice, kdy už vlastně i naše testovací zařízení, ten měřák, je už vlastně na hranici toho, co to mělo vydržet. Zde vidíte, že došlo k nějakému vytržení, nicméně nedošlo k vytržení samotné zásuvky, nebo respektive té krabice, ale poškození už vlastně samotné zásuvky, která se roztrhla vejpůl, a část té zásuvky byla vlastně vytržena ven. I ten třmen té zásuvky, ten plech vlastně byl lehce zdemolován, poškozen, ale vidíte, že samotná krabice v minerální vatě drží tak, jak jsme ji tam namontovali na začátku. Malinký posun tam je, ale nikoli takový, který by měl ovlivnit nějaké poškození. Tak já vám děkuji za sledování tohoto videa. S tímto se loučím. Děkuji. Na shledanou.